Ahoj kamarádi, ahoj bojovníci. My teďka jdeme takovou hřebenovou túru v Polsku a jsme nad jednou vesničkou. A já jsem vám chtěl říct pár takových zajímavostí, ukázat vám jeden takový přírodní ukaz, který se tady nedaleko nachází. Tak jak bohužel kvůli těm politickým machinacím v té Evropě a s tím Ruskem a ty sankce a to, tak vlastně se všecko zdražuje a je ta inflace a chybějí ty paliva, ten plyn, ta nafta se zdražuje. Tak samozřejmě tím, jak se omezuje i kopání uhlí, tak se i to uhlí zdražuje a vlastně tady v Polsku spousta, hlavně těch míň movitých lidí, těch, já nechci použít slovo chudších, ale těch nezbohatlických lidí, tak poměrně velice, velice pravidelně topili, vytápěli ty svoje domovy uhlím. Kupovali si prostě uhlí od státu nebo od těch dodavatelů a platili uhlím. A to uhlí i tady, nejenom v České republice, ale i tady v Polsku strašně zdražilo. A tady, v té vesničce, tak se tradovalo, nebo ještě dědoušci, prastaré dědoušci si pamatovali, ti už, co jsou teďka třeba mrtví, že před několika sty lety, tak se tady uhlí těžilo. A těžilo se takovým prostě primitivním způsobem, ještě s těma vozíčkama a žádný prostě šachty, byly tady šikmý nějaký šachty dovnitř do toho kopce, ze kterého teďka scházím, byly tady takové šachty a vlastně normálně se tady kopalo uhlí. A ono se to pak už jako nevyplatilo, nebo nějaký ten pán, který mu to tady patřilo, ty pozemky, tak to nějak prostě nechtěl a vlastně tak se to jako zavřelo a zapomnělo se na to. No a ti dědoušci, kteří už jsou teďka mrtví údajně, tak těm svým vnukům, kteří jsou teďka už tátové a dědové, tak vyprávěli, že tady v tom kopci, že byla silná uhelná žila nebo sloj, nevím, jak se to přesně řekne, a vlastně tady, že se to jako těžilo. A teď, jak se to uhlí zdražilo, teď, jak je všecko drahý dřevo uhlí, tak na tajňačku ti místní chlapi, ti místní mladí, ono už je to i tady třeba vidět, tady kde jdu v tom porostu, tak tady se dřív jako kopalo. Je to trošku ten svah skopanej a je to prostě vidět, že tady kdysi někdy probíhaly nějaké terénní úpravy nebo nějaká těžba. No a ti chlapi se vydávají do těch lesů a zkoušou kopat takový různý díry, metr, dva do hloubky, takový prostě sondy. A ono se to pozná už podle té hliny, že ta hlina je, vypadá to jak třeba s popelem nebo taková černá. Teď se zrovna tady blížím k jedné takové sondě, tak já vám ji ukážu, jak to vypadá. Tady musím překročit, tady sonda narazila do pramene, takže za mnou je voda. A tady prostě oni přijdou k místu, kde si myslel, že by mohlo být to uhlí a začnou takhle kopat takovou díru a udělají takovou sondu. A pokud v té hlině se objevuje čím dál víc takového tmavého, takových kousků uhlí, tak vědí, že by to mohli zkoušet kopat jako dál. A pokud to začne být jalový, pokud to začne být oranžový, je tam nějaký jíl, je tam nějaký kamení, tak se na to vykašlou. A oni chodí po těch kopcích a hledají prostě těma sondama, jestli někde nenarazí na tu sloj. A tady nedaleko se jim to povedlo. A zatím, dokud to nevíjou úřady, dokud to neví prostě nikdo, tak ti lidi z té vesnice si potichonku tady nakopávají uhlí pro sebe, pro ty svoje potřeby, prostě pro to svoje pálení v těch neekologických CO2 kotlích. A tady vám chci ukázat jedno takové místo, takové těžby prostě, teď jsem chtěl říct zlata, ale těžby uhlí. Teď tady prostě přicházím, podívejte se, jak to vypadá. Jak je tady rozkopaný kráter, jak kdyby tady přistál UFO. Já tam nechci moc chodit, protože vždycky jsou pak špinavej, ale prostě to černý, to je drobotina jako od uhlí a i to vlastně hoří v některých těch kotlích. Ale tady, jestli vidíte tu plachtu, tak to je zakrytý hlavní vlastně kopací jáma, nebo nevím, jak to říct, kterou tu lidi tady... Těžební jáma, kterou tu lidi tady vykopali a ručně tady těžijou, já k ní nechci chodit moc blízko, protože velice snadno tam člověk spadne. A tam je ta hlavní sloj a vlastně odvážní borci, kteří se nebojou, že se na to zesune, tak se tam prostě prokopávají a asi po metru a půl až dvou té jalové hliny, tak je tam čistá žíla nebo čistá prostě, nevím, jestli se říká u toho uhlí žíla, ale prostě je to několika metrová vrstva černého uhlí, který si prostě tady nakopávají na tajňačku, přijede občas dodávka, naberou si to, napitluje se to. A oni prostě postupně pokračují, kolikrát už potom
kolikrát už potom pitlu jenom takovýhle jako kusy toho uhlí, který jako, to je prostě uhlí, jak když si jako koupíte. A taková ta drobotina tady kolikrát zůstává, anebo si to prostě pak někdo nabere, tam vidíte ty pitle, do kterých se to jako pitluje a odváží se to a máte palivo zadarmo. Takže je dost možný, že v té Evropě se blížíme i k takovýmhle improvizovaným... Všimno. Takže je dost možný, že v té Evropě se blížíme i k takovýmhle improvizovaným činnostem, že se bude prostě chodit do takové sloje. Já tam fakt nechci jako spadnout, ale chci vám to na té kamerce ukázat, jaký je to jako hustý. A to se prostě kope čím dál hloub. A možná tady někdo umře, až se to jednou zvlhčí a zesune, je to vidět, ty vrstvy toho uhlí jsou prostě krásně vidět a tady se prostě kope a pitluje se a tak si tady ti lidi žijou. Strašně jim za to fandím, i když se to samozřejmě nesmí, člověk nesmí těžit takové věci, člověk nesmí, nevím jak to říct, no, nesmí se to, ale strašně lidem fandí, že se umějou takhle o sebe postarat. Kopalo se tady už minulý rok, to už je prostě zarostlý, to je vytěžený. A ty vrstvy, to otevírání těch vrstev pokračuje stále dál. Někde ta sloj byla blíž povrchu, takže se to vykopalo, byla zase třeba tenčí, nebo už byla odtěžená, takže už se pak v tom nepokračovalo a postupně ti lidi budou muset jít čím dál hloub. No, vypadá to tady jak v nějaké těžírně diamantu někde v Africe, ale prostě úžasný. Takže doufám, že nás tohle to nečeká, ale každopádně lidi se snaží přežít všude v Evropě, nejenom my v Česku, kde máme taky drahý paliva. Děkuju vám, kamarádi, že jste mě poslouchali. Berte tohle video jenom jako přírodní zajímavost, není to nic, čím bych vás chtěl vystresovat kvůli drahým cenám nebo tak. Určitě to nakonec nějak zvládneme. Určitě nakonec se naučíme nějaký postupy, jak tohle to zvládat. Aspoň my, co se snažíme střebávat nové znalosti, co se snažíme hledat nové cesty, jak ty naše rodiny ochránit, jak se uživit. Takže ještě jednou děkuji vám, že jste mě poslouchali. Vy, kdo víte, o co jde, tak vatacha. A ostatní mějte se, ať se vám daří, kamarádi, ať se vám daří. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.